No jo, pardon, jestli budou ve třetí. Mičku tady, ale jak se jmenuje? Lucka. A zase ta Lucka. Ta je hezká, ta modrá, hezká. A tady má kočičku. Nachystáme z těch borůvek. Kamaráde, zukuj milovanej, to jsem rod. Pozor, pozor, na ten košík. Pozor, pozor, koukej. Je tam čert? Čerte. Vidíš, ne, co mám na vrch? Držte mi palce, držte mi palce. Borůvky, ale tolik, takhle, takhle, no, takhle, no, ty no, takhle, no, kamaráde, no, ty no, jsi šikovnej. No je dobrý, tady je dobrý. Takže, my tady čekáme na tebe s dětmi, řekni jim ahoj. No ahoj děti, Nazárek, Kašpárek, Klauniček. No jasně. No jo, no. Těch přišlo co? No strašně, ty skoro jako těch borůvek. Barůvky, barůvky. Pokažem to krestu? Мамочка, ищу тебя. Сладкий? Угу. Угу. Есть сколько кустика. Есть еще зеленый. Сколько ягодок, да? Это не ягоды. Ну, ягоды барувки. Так растут возле замка. Такой маленький огородик. Thank you.
A čí rozdíl?